Takže čau, vítám vás u dalšího dílu Random Tinkering a dneska jsme se rozhodli dělat na fichtlu. Takže takhle tady už je docela dlouho, minule jsem se o tom bavil, říkal jsem, že na tom chci nějak začít dělat. Karbec, furt je to nepojízdný, ale tak nějak jako jsem se rozhodl, že uděláme ty plechy a lák a tohleto. Takže jsem sundal přední kolo a asi ho zuju, pač mám tady nový. Takže ho asi pak nazujem, ale nemám dobrou duši, takže asi zalepím tu duši, pokud není ustřihlej ten ventil. A když tak tam přehodím duši ze zadku, která je dobrá. A nebo prostě přezuju tohleto kolo, přezuju tohleto zadní a prostě přezuju to, co je dobrý, no. A tohleto je a to lepší kolo, který není tolik provinilý, tak vylakujeme černě, no. Tady je můj brácha, můžete si podívat na jeho kanál, Trabi Vlogy. Tam bude to samý video. Jinak vám strašně moc děkuju, protože se blížíme k 500 odběratelům. Momentálně chybí už jenom jeden. Nejsem si teda jistý, třeba už tam je, netuším. Takže uvidíme. Ale každopádně vám hrozně děkuju a musíme vymyslet nějaký speciál. Pište do komentářů návrhy na speciál. Jo. Takže musíme se na tlumiče na fichtla, ty bláho. Tady ty jsou úplně v prdeli. Kdybyste někdo měl doma, napište, dohodem se, za to darma radu bíku. Tak, soustruh nějak nepoužívám teď. Mám s ním velký plány, musím ho, až budou v prázdninách ho celý prostě rozřezat a svařit s pevnější konstrukci. Takže to bylo asi všechno. A já se vám za chvíli zase ozvu. Tak, zul jsem si to kolo. A tohle to je vlastně prakticky celý na vyhození, protože vlastně ta duše je píchlá. Nebo ustřižená, něco je tam špatně, prostě uchází to. Takže zkusím ještě zachránit tu duši, ale minimálně ten plášť, ten je úplně v prdeli. Jo. A kolo bude černý. Jo, takže. Snažím se tady teďka obrousit tu naší starou barvu, co jsme na to dali. Vypadá to, že by to možná i mohlo jít ještě rozleštit, takže zkusím to ještě rozleštit. A uvidíme, no. Zkusím to rozleštit a když to nepůjde, tak to půjde do lesklý černý ty kola. Možná i do matný, ještě uvidíme podle toho prostě, jak ten pincek bude, no. Já bych to chlap udělal prostě do černý kola. Ten řetěz, jak tady lítá, tak prostě vidíte, že no, to je pravda. Stříbrný a teď je tady prostě od toho řetěz úplně zajebaný. Tak ale to je proto, že tam není kryt na řetěz, že jo? A že no to ale i když lítá. Tam nebude kryt. Tak, jsem si vzal už akučku a pokračujem takhle. Jo, celý to kolo prostě obrousím. Brácha tady má obroušený už ty prsíčka. Takže ještě to asi chce, je to i zevnitř udělaný, takže potom až se koupí plnič a nějak se to udělá plničem. No, takže takhle nějak se tady pracuje, už mám to kolo teda. To kolo už mám z jedné strany obroušený a je úplně vidět ten, jak je to schnilý, jo, to kolo, to je špatný, takže to se musí vybrousit nějakým kamínkem nebo něčím, aby to prostě to bylo honem nastříkaný to kolo a dopadlo to špatně, no. Prsíčka už jsou vybroušený, ale bude se to muset vykytovat znovu, protože tady jsou takový dílky. Jsou tam takový velký škrábance. O, tady to tolik nevadí, tady bude ten háček. No to je hezký, ale hned vedle toho háčku je důlek jak svině. O. Takže to se bude muset znovu vykytovat. A už jinak to, co je už vykytovaný a ty zabroušený, to no. Takže teď se jde dělat pejto. A já to tady jdu rozebrat a dobrou si to kolo, sundat druhý a zout druhý kolo. Pak se jedno kolo lakne, dá se tam dobrá duše a nazuje se na to nový. Takže tak. Takže to bylo asi tak nějak všechno k tomhle videu. Takže jako nějaká práce na pinsku a pak natočím další video, až bude nějaká práce hotová, takže čau.